nějaký bordel, a on točí, já to natočím. To tři, ne? Ne, někdo! Vysoký! Pátá slapo, musíš pověskat, tak pořádáte. Jaká je trasa? Kroměříš, Stolky, Burč. Jsi připravený říct. Ale tak pojďme osvětímany. Ne, už to vymyslel David. Buď to, do kostela. Ale tam bude listiak svině. Ale do kopce to bude. Ale slizu ne? Počkej, znova. Počkej! Ale ty nepojem dolů jako na trasy. Tím. Dolů pojem po hlavní jaký. Dolů po hlavní a přes modrou. Ne tím lesem tam. Přes modrou. Pojeď, Buzi. Jakože přes modrou dolů. A jak když budeme moc prašit, tak pojedem přes Chtěl ten knot? No, co? Ten je nahlédnutý, to je přímo v běhu. No, to to vždycky najdeš na něco ostrýho, víš. Ale prostě ani na té prázdné galusce opatrně dojedeš, ale musíš hodně opatrně. Tak bojuj, no. Čau. Jiřina.
Ještě, hej, čuj, ale můžeš zajízdit. Hej, vole, že jsi tam.